Zdravím, paní Adámové. My vás vítáme u naší menší partičky FIFA 14. Jak jste mohli vidět minule, tak to dopadlo velmi dobře a dneska to dopadne ještě lépe. Tak, pokud teda... já si vezmu Valencii. Ne, to mám já, to mám domluvenou od toho. Aha, takže já si vezmu Sevillu. Sevilla. To je Sevilla. To je Sevilla. Sevilla FC. Ale jako ve španělský si dvě leč, to je jako je, takže to bude Sevilla. To je Sevilla Fried Chicken. Jo, tak jdeme na tom. To je jako, jak je KFC, tak to je SVC, víš, to je Sevilla Fried Chicken. Každopádně, pokud koukáte na to video, tak buď jsme ignorovali vaše požadavky, že už nechcete vidět paralympiádu ve fotbale, a nebo se vám to zalíbilo. Bohužel webku se zapínat teďka nebudu, protože hru vypínat teďka nemůžu, jakmile FIFU minimalizuju, tak se to nějak sekne. Co to je za gay trika? Ty máš kravatu, dej si to s kravatou. Já budu pan kravaťák. Já prostě jedno, jaká je to příležitost, klidně fotbalový zápas, já jdu formálně hrát. Já si tady budu jako Granko. Jo. A vedení týmu, to musíme probrat, soupisku. Tady bych vyměnil 12 za 69 a na hranici. A počítáme jako, tak tam nastrkáme největší čísla, ne? Ježiš, dej hrát zápas. Počkej, Jonas, 81, tady se nebude flákat přeci. Tady 75, pryč. Tohle vyměníme za 81. Tyjo, to bude nadupaný tým. Ale záleží i na postech, jaký ale se... Ale prosím tě, tomu neučila lítat. Dobře. Tady je nějaká 75, Michal. Michal vyměníme za gitaru. Co tady ještě máme? Takže... Pohoda, všechno vyměnil. Nějaký zkratky. MHD, PDZ. Vypneme formace. No, strana zelených, jdeme. Vydrž, diamant, můžu jít zrovna si diamant. Jo. Ne! Co? Jo, no už to vypršel čas. Tvoje vypadá jak dýně, ty vole. Prosím tě, ty dýně. Přeskoč to radši. Jdem. No tak to přeskoč. Jak přetelák, jde o hodně, co zase vole. Zase hrajeme o Tatranku, pojď jsem oranžovej. Jdeme proti dýním. Dej mi ten míč. Ty vole, jaký jsem jel. Pej Sevilla, slyšel jsi to? Ty... No, je to je, že? Ej, to nemůžeš takhle ze začátku. Počkej. Ty vole, já už jsem střílel. To se nesmí bránit. Takhle ze začátku. No kopni to. Komu to kopeš? Moje babička by zahrála lépe. Moje babička by si zahrála možná tak kanastu s kamoškama. Ale prostě. U čajíčku. Ještě, že mám... Tak. Proč jsem si dal brankáře do obránce nebo co? Co? Pani mám brankáře v obraně. Pohodě. ty jsi to není možný. Pohodě. To je Mazzio taktika. Viděl jsi takovou tu, nějaký video, jak oni tam... No! Ty vole. A to o tom nikdy povím, nikdy jinde. Protip, víc brankářů v záloze. Myslím tě, vy tomu nerozumíte. Ale mě to štve, protože pak až prohraješ, tak si budeš vymlouvat na to. Že mám dva brankáře? Počkej, já můžu ho poslat do brány, když je brankář oficiálně? Nevím. Ty vole. Ale dobrý. To je nějaký ten? To je Rashid nějaký, vypadá jako opálně. Vypadá jako ten Indian z Big Bangu. Z čeho? Big Bang Theory. Aha. Hej, co to je? On se unáhlil. Co, počne kop... Oni umějí přidávat do běhu? Ten tvůj tým je jak... Moje, radši půjdu do domova důchodců, tam zahrají lepší fotbálek. Ale prosím tě, dej mi ten míč! Dej mi ho! Paradon dej toho! Mi
Přestaňte se válet, oni se strašně válejí, ty moji. Už stačil dobrý zakončovák akorát. Zvoní tyč! Hej! Oni... Co tam máš za tým? Přestaň skákat, to nemůžeš skákat přes fotbalisty, to není... Basket. Ty, já jsem zakopnul. Ty jo. To je brankář. Chceš dívá na moje akce, jo? Jasně. Wow! Už si myslím, že ten můj brankář bude jen stát a koukat. Podívej se na ně, to je Lempo. Vidíš, jo? Jak tam stojí? Bíček. Jak kvasi vodo tam stojí. To je Diego. Já mu budu říkat Igor. Proč? To nedává smysl ani trošku. Ty neznáš Frankensteina? Znám. Teď tam měl pomocníka Igora. Jo, to vím. A vždycky chodil a říkal yes, master. Opak opustil. Ale prosím tě, to je Twilight. Co? Ty tvoji mi vpadají jak ve vězeňském píšamu. Prosím tě, tvoji obránci vypadá, tvoji brankář vypadá stejně jako já, ale prosím tě, víš? Uprchlíci z Guantanama. Co to dělá? A nejde na promenádě mazí. Já to vzdávám, to se nedá. Wow. Díky za patičku. Neefektivně, vole. Dej mi to, ale přestaň mi brát míče. To nemůžeš takhle. Musíš dát kulku, než si jako rozehraju, víš. Já mám problém, mám takový, já musím vždycky mačkat sprint, já ty vole, tak to bylo... Ty křivák robí. To bylo o prsa a získy ženy. Co? Jedem. Co? To je moje! Harold Akumar, fakt tohleto. Dej mi to. Jo! On tam hraje bowling. Ej, teď máš prostě tři obránce, jak mám přes to projít. Pošli nějaký do útoku. Normální. Ty to vzdej. Ho, je můj, ne? Jo, je můj. Dík. Co dneska dávají k obědu ve vězení? Hej, no, no! Ty jo! Ne! No já to je profesionální brankář. Já dostanu propustku, ty jo, na jeden weekend. Jdem. Poslední den svobody a takhle si to užíváš, jo? Hej, tak to byl faul, to byl jasný faul. To byl čistý, že? Gol. No. Zkušený brankáreník. Brankárník? To je nová profese, ty vole, brankárník. Brankárník. Hej, ale on ten míč prostě nechal ležet. To je podplacený. Jako dal dneska menší oběd v Guantanamu. Co to bylo? Jsem to chránil, nemáš záč, ty vole. Proč to nahrává, on nahrává rozhodčímu, viděl jsi to? Jo. On si chtěl šplhnout. Šplhnout. Ej, co to bylo? Že to nebyl offside, to byl onside. Mám mu dát bůra, někdo říká, ať ti dám bůra. Dej mi bůra. 5000 gólů. Bůra je 5000, ne? Je zdám. Dej mu 3 5. Kdo by myslel, že desetikon si bude říkat 5, jaký to chytrák? Ty jo, já tady žongluju dobře s tím míčem. Dej mi to. Proč? Dej mi to, řeknu mámě. Je mi to jasné, no. Ona mi pak zavře do
toho. Co? To nebyl offside. No, pej si všiml offsideu, ty vole, slepej. Nebojte, dám mu bura, dostane. No tak ne. 5-0. Vždyť jsem to byl, to bylo moje, jo. Oni si jenom válej. Ty vole. Ty, ten má štěstí. Dobře, Igor. Je dobrý, ale je dobrý. Igor Hnízdo, dobře. To nechytne, oh. A dopředu, kuci. Zkušený. To jsou moji lumici. Pojďte, Tak ještě ne, no. Hej. Ale tady byl jasný, že? Co? Ty to nebylo offside. Ale je konec půlky. Ty to byla... Ty byla, já nechci zpátky do toho Guantanama, já tež ne. No vlastně tě tvůj brankář je náš, jo, se podívej. Jsme si půjčili brankáře. Co je? Jinu napsal, ono je půl třetí, v půl šestý vstávám, tak čau. Pokračovat. Jedem. Útok! Tak co vy, pumpkini? Už tam proběhla nějaká ta poprava v šatnách? No gol! Dobře! Hej, ty jsme kámoši, pojď ten tvůj brankář mi nepomáhá. Ale! Yes! Danke schön! A jedem. Hej, mi nejdou ty kličky už. Ale prosím tě, ty kličko. Já nejsiš... Jedem! Jo, ne, jo, ne! Ty, pane pumpkin. To ani není zákrok. Hej, to ne. Seberte to. Vem to. To je zakázané uvolnění. To je homerun. No běž, prosím tě. Jo! Jo! No jo. Takový sladík. Ach jo. Ten kameraman tam. No se podívám teda. On to byl super. Už jen ukazuju celou akci. Ulo, ty lahvičky tam jako ležíš za bránou. No, pitný jeřím je důležitý, děti. No jo, no, všechno úplně jinak. Já už nevím, jak se kličkuje. Jsem no, co zabudol. Ne, asi bych neměl sprintovat vždycky, jakoby když nikam jdu, co? Třeba když jdeš do obchodu pro rohlíky, tak asi ne, no. Asi ne. Hej, ale... Kdo mi bere ten míč? Miluju ty skoky přes ten skluz. Mám nejlepší skluz v Evropě, jako, sorry. Dobrý pokus. Na mě nemáš. No jasně. No komu to nahrá... To je Lempl! Ne, já jsem to měl rychle přihrát. To je Eldgar postižený, nebo... Děkuji. No tak, skvělá příležitost. Prosím tě, ty příležitost, to bylo naivní. Ty jo, to bylo... Zajímavé. Hej, uděláme takhle jako hulubulu. To hodím. A jedem. 6 vteřin. A pojď. Danke. Ty jo, to byl klička. Kličko to bylo, jo? Kličko, no. Ne, chytni to, prosím. Jo. Já jsem kokos, já jsem kropos, ty vole, já jsem kompost, to není možné. Hej, ale co to je, dej mi to. To byla infarkt záležitost teď zase. Na. Já jsem kompost.
Tak nějakou taktickou. Jeremy McHugh. Hej, co? No jasně, faul. Penalta. Penalta Ronalda. Ronalda? Jasně. Navnanda Ronalda? Hej, přestaň běhat za mnou. Co to bylo? Zranění? Jaký je tlačítko pro simulaci? Tyjo, Cristiano Ronaldo tlačítko, asi C. Dej mi to! Ne, akce nesmí skončit. Tak. Hej. Ne, rychle. Odklopni to. Jdeme. Komu to kopeš, ty poleno? Musíš se dívat, kde jsou. Ne, dívám, ne, oni nevědějí, kde jsou. Kde jsou? No, ty seš, Lempo. Nevidíš moje růžové kopáčky, krásné? No vidíš, to je offside, to je jasný offside a penalta. Offside. Má být penalta. To byl cajk. Offcajk? Offcajk. Jo! Ne, jo, dej mi to. Ní. Co to? Chytej to. No chudné, Igor. A počne nahrávat tobě. No, gol, penalta. Teda, vápno. No, ne. Míč, běž pro něj. Nice. No, ty tvoje exkluziv evropské. Hej, to je penalta. Jaká penalta, to je jenom v pokutovém území. Ale prosím tě, ti dám pokutu. Tak, pod nohama je tam. No, Barca, no, pojď. Kam si? Chceš vidět kličku? No, klička, pojď, klička. No. Já si tam tančím breakdance, ne? Klidu. Electric Boogie od Matrixa. Jeremy McHugh. Co ty dál, gól asi ne, co jinýho? Co by vymýšleli? Ty jo, zase další remíza. Hej, teď... Jej, poslední šance, ale tak to mohl nechat! Jak si máme nastavit nájezdy teď? No ty mi řekni, ty tady nastavuješ nějaký blbosti. Na streamu, jak si dáme, nedělej nic ještě? No. Teď už nemáme jak. No asi ne. Počkej, jak ty to vůbec zakládáš, jo? Tak dej a jo, tak dej ne. No. Dáme asi odejít, ne? Jo. No, ukončit. Máme si zvolit jiný typ zápasu, prej. Jo, dobře. Najezdy jsou OK. Co? Tak náběhy. Dáme si náběhy. Najezdy. Jenom bych chtěl vás upozornit, pro lidi, co nechápou. Já jsem aktivní nesportovec a o sportovém velký kulový, maximálně v okulečníku. A vím jenom, že Messi hraje volejbal za Chicago Red Bulls. Tady si můžu vybrat akorát úroveň týmu, délka poločasu, ovládání, rychlost hry a typ mužstva, tak kde jsi tady ty... Zkusím mít přetelák za něco jiného, nebo co tam máš. V nastavení před zápasem to prostě máte nastavené penalt a prodloužení, takže já si až pustíme ten zápas. Aha jo, tak potom, tak dobré, tak já ti pozvu. Dobře, tak jo, mě pozval. Tohle by měli mít vyřešení, že můžu přijat pozvánku prostě ovladačem nějakým způsobem.
Tak tady někde možná, co? Vypsat členy. To si musíte dát před začátkem zápasu, tam to nejde nikde. Nevím, tak pojďme potvrdíme. Asi tam mění dresy, abych nevypadal jak vězeň. Tak pojď, nejsi to stejný. Ne, tady už se to nedá nějak to změnit, tady jdeme, to je jedno. Tady se nedá nastavit typ zápasu. Jo, možná to, no nevím, nepůjde, no, ne, tam to nejde prostě. Mám jistě nenastavují za zbrankáře, nic tam nedělej, prostě jeden. Prostě neučila lítat. Předtím to byla lva. Tyjo, můj brankář má růžový gír. Gír? Gyros. Dívej, růžový. A nejde to tady někde v tom... Nejde to tady čo někde? No. Nastavení? No, já to máš jenom ovládat, ne. Nastavení, finty a triky. Ukáž finty a triky? Podržet 7 plus klepnout 6, aha, asi, tak... Asi oslavy golu nemusím nějak moc jakoby prohlížet, protože k tomu se nedostane. Dobre, jedem. Jedem. Kalibrace videa, tak jedeme? Jo. Jsi připravený? Jsi připravený dostat na zadek? Alexi, vysvětli nám to. Ferguson? Jedem. Tak jedem. Jedem nájezd a bude gól! To je moje branka. Jo jo. Ale no tak, co to je za cheaty? Ty jo, mezi nohama se ti ztratil. No, no tak ten byl lacinej teda. Pojď Igorku, pojď! Rozjedeme to. To šilinského brankáře. Pojď Igorku. To nebylo chytré počínání. Ale prosím tě, neučila lítat. Koukej na to! Pojď! Pojď! Ej, to by byl foul. Vidíš, jaký má hezký pyžámko? To jsi sebral dceři, ne? Nebo co tam je jako? Hello Kitty Edition. Můj homosexuální syn mi to půjčil. Oficiální sponzor flagraného týmu, hrdý sponzor flagraného týmu je Hello Kitty. Jo. Swarovski Hello Kitty. Hello Kitty rostomila.cz určitě navštivte. Co? No, vidíš, no, to byl jasný offside. To byl jasný offside. Tak, teď se napálím pořádnou jeho kládu. Díky. Hej. Hej, co to je? No to, no, to víš, že... No, nepovedla, no. Jedem. Igor Alves. Alvarez. Ej, ale ty jsou to lemplové hrozný, kde to vůbec neumějí hrát. Ježišmazi, ty jsi špatný. Ale prosím tě, ty. Ej, přestaň mě šát na míč. Ink. Gol! Ne, tam ta je branka za půl gólu, víš? Když tam dáš dvě, tak to je za gól. Jo. To je za půl bodu. Tam dal ale to nešlo. Je to prostě... Neumějí hrát. Co se mi mluvíš, Mazi? Tell me more. Tell me more! Žiga. Ale... Tak výborné čtení hry. Vlastně tě ty nemíš číst? Na to, že bych se chtěl... Já se kvůli tebe směju. Kvůli, kdo vzal rukama. Ty jsi s tím běžel, já jsem tě předběhl, zase tě rukama. Co? To nechci play, ten míč, nechci. Komu to? Pojď! Pojď! Ne!
v pravej se mi opět rozbušilo srdce. Srdíčko, jo. Ty vole, to bylo... To je jenom blbý pohled kamery, to byl gól, že jo? Ta kamera byla taková blbě... Ne, blbě nastavená. Pak můžeme dělat sezony, že my dva budeme hrát proti dvou lidem tady. To je dobrý, no. Jako online, jo? Jo. To je cool, ale dostal hrozný čočku. Ale asi. Ježiš, to bude smutný. Oh! Dobrý sklus. Jedna proti třem, co to je za žigovskou taktiku? Klasický žigo. Ty jsi na zemi, víš na zemi víc čas. Ale prosím tě, to je taktika, vůbec nerozumíš. Kdyby to nesku... Co je, vole, to prostě každý má svůj styl hraní, no. Ježišmarja. Vidíš? Tyhle skluzy, to je hnus. Jaký hnus, jedem. Oh, do obliče. To jo, to bych pomohlo. To je za půl vodu do obliče, že jo. Já tam dám na vdamdu. Prej nemáme tyhle hry zakládat přes jakoby já, přes pozvání, to... ale přes normální lobby. No ty seš trapák. No jo, tak pojď. No pojď. To jsi s tebou pohrál jak s malým. No jo, prosím tě. Hej! Za přihrávky asi to není možné od tebe. Pohodě. Co teď vymyslí? Dáme sklus, ne? Co asi, tyjo? Nebudeš střílet od tamtad, že ne? Nechceš od tamtad střílet. Já si počkám na lepší situaci. Jo. Kurva. Já si teda počkal. Hej! Musíš říkat, že jigovská taktika. Libové čtení hry, prej. Libová pečeně hry. Libová nepřizpůsobivá pečeně. Pohodě. Máme to pod kontrolou. Ej, můžeš přestat prostě běhat do kolečka, je to fotbal, ne? Ty vole, maraton. Maraton pro? Proč není žádná hra, kde bys měl běžet maraton? To určitě existuje. Udělám maraton simulátor. Dobře. A vyděláme milion. Si to ještě mím. Víš, jak se to chytne u youtuberů? Tam se chytne každá sračka teď. No víš, o to jde, a uděláme DLCčko, že budou... Jak dojdeš do cíle, tak pak oslavy uděláme v DLCčku. Cože, jaký oslavy? No jako... No když to je penalta. To je jasná penalta. Budeš první, tak budeš oslavovat, ale jenom když si kopíš DLCčko. Je takhle. Já myslím, že ne, uděláme tak, že tam vlastně to bude free to play, ale budeš muset dokupovat vodu. Jo! Ne, sklus! Je to tam! Hej, co to bylo? Je to tam! Je to fajn, je to fajn, fajnový, dávám. Vidíš toho týpka, co tam děláš? Jo. Jak tam dělá nějakýho kačera, ty vole? Vozím sebou, góly tutový. Co dělá ten typek v černým, ale by mě zajímal, jenom ujížděl ty na tvůj. Ten si tam užíval z toho gólu. Ty vždycky ztratíš asi ten míč v rekordním čase, fakt. Ale prosím tě. Sám si. Ej, pojď ho nechal, viděl jsi to? Chci si ty hráče označit a jít k tomu dopředu. Ale prosím tě, neučila lítat. No vidíš, to mi kopeš do míče. Ten růže vouk. Myslím tě, ty si běž přelít svýho brankaře. Vždyť mu to slaží. Že na to přistoupil. No super. No jo, jak dramaticky to chytil, ne? Prostě. Kurňa. Ne! Ej, to byla penalta. To je penalta. To je penalta. Jo. No jo, no. Uděláme se na to. Co se dělá? Ty
Ty jsi byl osaděným supergírem. Počkej, krava je nějaká ta, jo? Aaaa, je to tam. Je to tam. To je docela zjednodušený systém jako střel. O, ten foťák. To je iPhone 7? Jo. Tyjo, to byla penalta. No, ta byla, no. To byla na skill, jsem viděl, že uhneš na stranu. Jo. Tento borec. To byla panenka, no. Pečená. No, no. Makeš, prej! Pojď, Makeši! Jaký Makeš? Někdo řval Makeš? Makeš. Hej, ale teď... To bylo klíč. Ty dáváš ty skluzí, když bereš balon. No to počítě ne, řvěte diváci, co to je za to bylo? Jak zařvali, ne, prostě úplně zbytečně, teatrálně, to je hrozný. No jasně. To byla první půlka. Teď máme mezi půlku. Nic. Krásný gol proti tomu. Tohle je krásný gol. Pěkně fairovka, jeden na jednoho, na skill. Tak, pokračovat ve hře. Jo, já hraju. Myslím, ty jsi tady sám, co tady zkoušíš? Co tady zkoušíš, prosím tě, co tady zkoušíš? Co zkoušáš? No jo, prosím tě. A pojď! Nekop... Je to ani fe... to je penalta. Jaká penalta? Just... Pojď sem. Dobr... Ne, já nemůžu hrát, to je moc na mě. Vidíš? Urvala to. Ach jo. Rekordní čas ztraceného míče. Co to děláte, můj? Potenciál tam byl, ale... Ale! Co to bylo? Jsem dával do náběhu tam tomu, kurňa. To bylo Matrix Close. A tak to byla mezi nohy. Oh, ej, ty jsou... Já tam o něm takovou držko, nic to neudělá, jo. To vážně. Ty tam skáčeš, to není možné. Ej, zase! No, no čistý! To je penalta, to je jasná penalta. Jaká penalta? No, to bylo prostě vypočítaný to bylo. Přesně si viděl, co si chtěl udělat. Pojď, Mikaeli. No kopej ty trdlo! Jak prostě... Jo jasný, takový... ty... Co dělám? Na polovině to nebyla žádná polovina. To byl panenka. Cože, vypadám jak panenka? Jasně. Děkuji ti. Ten brankář vypadá jak panenka, no? No to je faul, to je penalta. Dobrá. Dobrý úhel. No to vůbec, to vůbec. Jo, dej mu pořádně. To nebyl faul, žádná penalta. Na tvůj dres. Podívej se, nic se nic neudělal. No, prostě. Do kouly jsem tě možná trošku nakop, ale... Ale stejně seš... No prosím tě, co to byl za pokus?
Pojď, González. Úplně elegantně, no, ty vole. Nikam to přihrává. Hej, to je penalta. Dej mi to. Na. Ty vole. To vypni, jsi levej jak poleno. To vidím, jak to že? Jo, od brankáře. No co to je za pokus, jako, co to bylo za jelosvák? To se podívám teda, co jsi měl v plánu. Cože? Ještě jeden, to bylo od tvého. Ty jsi měl dva pokusy, víš? Jo. No tak to víš, že jo? Co? Ty vole. Ten byl. No to je nepříjemný. No to je nepříjemný. Je no. Ne, ne? Taky obtížován sexuálně. Jo, jo. Soupeřem. Ej, co? On tak to nechal bejt, ne? Prostě. Už nepřihrál tam tomu. Ej, počkej tak pomalej. Já mám pomalý hráče, to není fér. Co? Co? Oh, to ne. Ej, tohle je blbý pravdě, já bych ho zrušil, jako vůbec nedává smysl. Už bych měl góle, jako. Jolo! No, jako. Plán byl dobrý. Gol? Ne, skoro. Já mám nějaký lemply jako v té Valencii, kde je učil hrát. No mě, že ti to doporučil, že na 100% vyhraješ. Jako ten gol jsem teda dál, no ale... Hej, ten offside je prostě blbost. Fajne. Co je tam? Teď to máš zpátky. Nik. Jsi férový hráč. Já vím. Jedu, proč jedu k tobě? No. Sklus! Ej, přesně před ní přeskakovat. To je proti pravidlem. Bože. No. Nic, nic. No pojď. Dej mi ten, dej mi damage. Dej mi damage. No. Kdo dá gol, tak už vyhraje, you don't say. Fakt? Hej, a vyrá, mi to spadlo. A jasně. Obrazovku mám shadow, super. Jasně. Kdo gol vyhraje a najednou mu to spadne. No jistě. Mi to spadlo. Jo, jo, jo. To je. To vypraví holbu. Super. To je fakt spadlo? Jo. Jako úplně? Jo. Takže GG. Jedna, no. Míza, no. Ty jsi mi to seknul. No tak samozřejmě. Ty máš dávat Alt-Enter. Aha. Mně se celý seklo kvůli tobě, je dobrý. Kvůli tomu, že jsi se odpojil. Tak dáme to lobby, no, jak říkal. Ne, už ne, dneska už ne. Tak jo. Takže Flygun, tak dáme ten nájezdy někde, je tam nějaká možnost? Ať se zasekneme, kde je ta lepší. Nájezdy. Pojď. Kde to tady je? To nějak půjde neudělat. Jenom jakoby ty penalty. Jo, mělo být. Jak se mi to nenačítá. Yeah.
jsem uňámeňoučký. Cože? Že už jsem uňámeňoučký. A jdeš teda do hry? Jo. Tak já to zatím zkusím najít. Hrát. A... Tyba, já nevím. Online lobby. Nějaká rychlá porada, kde najdeme jenom nájezdy. Jenom zájezdy. Alex bude vědět. Alexi, kde najdeme jenom zájezdy? Co to zájezdy? Nie sú tam, píše Pejno. Nie sú tam? Tak to stojí pěkně za hovno potom. Čisté penalty mašiny v dovednostných hrách a to jen pro jednoho. Tak jo. Tak skončil další díl naší dvoutýmové herní show. Musíme to nějak pojmenovat, ale myslím si, že pokud jako to diváky bude bavit, tak těch FIFA videí bude asi hodně. No, no. Takže musíme si to pořídit jako Fly, musíme to někdy sehnat. Asi jo, no. Abychom měli tady ty věci všechny. Tak to je hustý. Jsem nečekal, že mě hloupý sport bude bavit. Teď naskáče takový dislajky. Jak bude dislajčíko? Ne, já prostě jsem aktivní nesportovec a nikdy... Já jsem viděl jenom jeden fotbalový zápas. A viděl jsem jeden hokejový zápas za celý život. Takový ten hokejový to bylo prostě, myslím, že proti Kanadě, Češi, jak tam na konci rozhodovali zájezdy. Zájezdy! Možná to bylo tak 3 roky zpátky, 4 roky, nějaký mistrovství světa, kdy vyhrála Kanada, tuším, ne? A fotbalový zápas jsem viděl tak jeden a to bylo tak 5 let zpátky. Já jsem, každopádně mě to jako mě nezajímalo, ani herní fotbal jsem nikdy nehrál, ale slime je to strašné prdel, takže... Takže tady můžeš dožít vlastního hráče, ty já už si jdem pořádně o Mazyho. Takže pokud vás to fakt baví, tak těch videí bude víc, no. Tak se mějte hezky a hrajte s Mazym. A čau. Fajem. Ahoj. Protože nějaký FIFOvý rozloučení, víš, fotbalový. Třeba... Počkat. Tak to vykopnem, ne? Ne, to by měl být úvod. Jak by to řekli ti moderátoři, jak by komentátoři. No. Dnešní výsledek zápasu skončil 1-1. Děkujeme, že jste se dívali na náš zápas a mějte se krásně. Uvidíme se u dalšího fotbalového zápasu a do té doby sportu zdar. Jste trapný. Mějte se hezky a kopejte s náma. Jako to kanály, jo? To je motto tady Ukrajinců venku, který tady, víš, pracují. Aha. Mějte se hezky a tebe já to vypínám. Bro, jo, tady napsal Otis, dobrou noc, sportu zdar a fotbalu zvláště. To vždycky říkají na konci. Ježíš, to bude hejtu. Mám název, ale mám FIFAzy. Jo, ex, počká, to už má Ali, ne? Mám FIFAli, já budu mít FIFAzy. Ale ten FIFALi mu vymysleli moji panoušci, takže to se jako nepočítá. Ty vole, ten tvůj borec už má 55. level, můj má 9. A no teďka jako se vyresetuje a pojede se ten na prestiž, víš? Mám jednu prestiž. Too much cost. No nic. To je nějaký holohlavý typ, kdo si myslí, že je pták. Nic. Pták. Nic. Ach jo. Tak, vypínáme.